Nope. Čus lidi, vítejte u prvního videa z této nové série, bude se tentokrát jmenovat Build Battle. A jak asi víte, pro Build Battle potřebuje člověk dva lidi, a tudíž tady máme... It was at this moment that he knew. He fucked up. Takové... Nejsi to sám! A nejsi ten sám! Pojď sem, ty vole, pojď sem. Tak jo. Ha, ty mě teď nevidíš. Jsme tu tři a já taky zdravím. A počkej, ty seš taky v krát. No. V tomhle Build Battle budu já proti tady Smokymu alias Honzovi, který má tak strašně rád invisibility poušny. Nemůže. No. Máme tady ještě jeho mladší ségru, která nám bude dělat rozhočí. Taky nám bude vymýšlet témata, který budeme stavět. V podstatě postavíme dům nebo jakési obytlí, které bude na téma, které nám ona zadá. Proč si tady rozházel lingering poušny? Tohle, já tady mám 30 FPS, jo, ale... Mě zpadal Minecraft. Tak jo, tak se asi vydáme každý svou stranou a ona nám pak zadá to téma. S bohem, odlítám. Tak jo, já budu běhat stavit tady. Dál. Tak jo, co dá tvoje téma? Takže téma bude hrnek. No do prč. Hrnek? Jo. Ježiš, jak mám asi postavit... Hrnek, dům, co vypadá jako hrnek, jo. Nemusí být dům. Ne? Nemusí být dům. Vod, takže vždyť jsme říkali, že postavíme dům, stejně nemusí jako minulé. Něco na téma hr. Tak myslíš, že se... To je třeba hrnek, no. Prostě nějaký hrnek musí postavit, nebo něco. Nějaký hrnek, něco. Tohle bude ještě zábava. Tak jako já mám jasný, co budu dělat. Otázka je, jak moc se mi to povede. No. Máte na to 10 minut. My jsme profíci. Klidu. Snažíme se. Tak, takže já to mám hezky i s nápisem na hrnku. Já mám hotovo. 20 sekund do konce. Tak na čí se podíváme dřív, na tvoje nebo na moje?
No, já bych řekl, že nejdřív na to moje. Začnem tím hezčím, takže nemím. Já bych začal tím horším. Tím, Honzo, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vymazat. Jo, dobrý. Tak jo, jdem teda nejdřív k tobě, jo? Jdem nejdřív ke mně. Já to vysvětlím, jo? Jasně. Nech mě to vysvětlím. Takže, za prvé, já jsem si nejdřív řekl, hrnek, tak já přece nebudu stavit hrnek, ale napíšu rovnou tady název hrnek a je to jednodušší, jo, chápeš? Ale potom jsem si řekl, že mám ještě spoustu času, takže tady stavím postup, jak vlastně se takový nápoj do hrnku dělá, takže nejdřív tady je krok jedna, pojď si to dělat, tady je jako čistá voda, jo? Aha, jo. A potom tady, tady tento pán, jsem, no... Jasně, žlutá tekutina. Jo, vyčurá, tady se potom... Hnědá látka. Vyexkrementuje do tohohle a pak tady vznikne tohle a to nakonec všechno jede do pusy neznámého Matěje anebo Nixe CZ. Tak já myslím, že tam je prostě... Já bych řekl, že se mě docela dobře vystihl, když se tak jako podívám, tak vidím tu podobnost. Já si myslím. Jo, tak asi teď půjdeme k tomu mýmu. Takže tady mám hrnek kaká, jak můžeme vidět. Tady když se podíváš, tak je tady kakao. To je úžasný. Je čerstvý, takže je hodně teplý, takže se tady ještě je kouř z toho. Ne, to je kouř. A jeli pro pohodlí uživatele, je tady i brčko. Oh yeah. Který je patentovaný mnou. Mám tady i noční osvětlení samozřejmě. A si můžeš dát noc, jestli chceš. A vysoce ergonomickou ručku. Oh yeah. Jo, takže si na to si s tím nemůžeš nějaký zranění přivodit. Yeah. I když ty seš toho schopnej, jo, vidíš, má to krásně osvětlený. Já bych čekal. A tady mám nápis I love kakao. A Eliška. Tak já bych řekl, že jako postel je to velice nepohodlný, takže já bych dal minus. A teď jsem spadnul právě, takže je to špatný. Protože ty se máš tady je totiž teplo. Takže ty musíš mít postel tady, logicky, že jo. A ty seš... Takže to je... Ale to je... Minus vany. To je pití, že jo, to... Takže já myslím, že... Moje super stavě. Jo, jasně, a můžu se jenom přesně zeptat na vedlejší následky toho potom, co to vypiješ? No, to. Aha. Myslím si, že větší retard už tebe bejtou. Tak jo, je asi čas na finální hodnocení Elišky. Takže hodnocení je takové, že vyhrává Matěj. No, že jo, já to říkám, ty jsi prostě amatér. Já. Ty jsi mi to odpálil. Tak se prostě pozná amatér, no, ten co prohraje, prostě přijde o svoji stavbu. Tak Eliško, nahoď nám další téma. Téma bude zvíře. Zvíře. Jsi taková sadistka. Takže musíme postavit zvíře, jo? No, jako nikdo neumí třeba postavit koně, nebo neumí postavit kočku, nebo já nevím co. Takže jsem dala zvíře. Tak, já mám jasný, co postavím. Já taky. Protože prostě vezmu to, co je nejjednodušší. Stavíme. Teprve teď jako řešíš, co postavíš, jo? Přirození není zvíře. Jako já jsem docela zvíře.
Já vím, já jsem úžasný, ale... Vyšlo to perfektně. Psík. Proč jsem si vybral tak strašnou stavbu? To vypadá dobře. A já totiž dělám cibule. Jo, to vypadá dobře. Komu jdeme první, ale? Honzova? Dobře, takže první jdeme k Honzovi. Čekej, nepřekračuj zlatou stěnu. Zlatou stěnu. Ty jsi postavil i stěnu, jo? Jo, jo. Jo, jasně. Tak, pojď sem, takhle sem, pojď. Dobře. Tak, čekej, tak. Tak, co si dáte, pane? Nemáte jídelní? Dobrý den, jídelní lístek, říkáš. Co si dáte? Tak já se jenom podívám, co máte. Aha, dobře, tak já si dám asi pečenou bramboru. Ne, tam můžeš na jenom gyros, takže... Jo, aha. Dejte mi peníze, 15 korun. Jo, jasně, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Dobře, tak tady máš 15 korun. Ne, díky. Já počkej, vrťte mi to, já se potřebuji ještě přepočítat. No, pojďte, já vám ukážu, jak váš gyros se tady peče. Tak, Co to je? Sklidněme se! To ne, ty vole. Ticho. Co to je? Proč má oči takhle na straně hlavy? A co je tady to? To je prosím krev, to on se smaží, tak jestli, on se musel to líbit. To je červená barva, červený barva. Jo, tak kečup, jasně. Jo, tak kečup. No. Dochucujeme vaši specialitu. Dobře, jdeme ke mně. Tak, jak můžeme vidět, prosím, mám... Skákat. Dá se skákat i na okrajích. Tak to se mi líbí. No to máš body plus teda. No a mám tam nějaký funkce navíc. Takže jestli si stoupne... Eliško, viděla jsi teda tu moji stavbu? Jo. Jo? Tak jestli si stoupneš na vrch a přepneš se do survivalu, tak já jsem do toho ještě stihl dát i redstoneový obvod. Takže se musím... Ne, nekoukej se dolů, jo? Jo, nekoukám. Chci se to vidět, jo? Tak jo, můžem? Jo. Tak jo, tohle bude docela zábava. Co stalo? Co? No, tak to byla moje... Spadl Minecraft. Tak jo, Já myslím, že to moje bylo tentokrát lepší. Jako ne, moje bylo to trošku výbušnější povahy, ale... U toho mího se smá, takže to muselo být. Ale do toho svýho jsem zakomponoval i speciální funkce. Jo, speciální funkce autodestrukce. No, kdyby to náhodou spadlo do nesprávných rukou, chápeš? Takže finální verdikt potřebujeme. Takže výroz chutnalo a tak. Ne. Potřebujeme finální verdikt. Takže, já rozhodnu, kdo tedy vyhrál Mates. No jo. Jak to? No jo. A teďka, jděte zase nějaká... Ne, to není vždycky to moje. Protože jsi prohrál. Jděte vůči někam. Ne. Hele, teďka mě poslouchejte. Ne.
Takže první, co mě napadlo, bylo člověk, ale nevím, jestli z toho udělám youtuber. Youtuber bude lepší. A tentokrát ukážeme první to tvoje, Matěj. Dobře. Ať se zasmějeme u Rudly zase, protože to bude zábava. Protože... Mám takový pocit, že to neberu až moc seriózně, protože on to nebere vážně úplně jako ani zdaleka. Zapínám stopky za 3, 2, 1, teď! To se mi možná trošku nepovedlo. Proč nejsem stavitel? Ty to vypadá jako Hitler. Nedává moc smysl. Tak jo. Já tam hotové. Jo, já taky. Takže... Koho zase to první, zase moje? Ne, na... Tentokrát moje, no. To... Honzovo, teda. Moje, no. Tak jo, já jdu k Matějovi, teda. Pojď ke mně, portni se. A musíte to představit, co to je. Jo? Tak, bohužel jsem si vybral špatný téma, takže jsem to nestih. Udělat ani zdaleka tak dobře, jak jsem chtěl. Proč tady skákající villager, za druhé, proč tady máš Hitlera? Tohle je Mumbo Jumbo, to je jeden můj, je z mých favorit youtuberů, ale trošku se mi nepomet. Proč to není 3D, protože když to není 3D, tak je to trapný, že? Ne, tak... Minus body za to, že to není 3D! Já teď... Přestaň komentovat a on začíná mluvit, co to vůbec... Já teď aktivuju všechny přístroje. Takže tady máme stroj, který říká pravdu. Cože? Bezpodmínečně. Kde je ten stroj? Tady. Já nevidím. Ty kriple! No. Proč mi to ničíš? No, no to je jedno. Ty ten stroj. Tady máme, už si ho zničil, ty kriple. Tady máme jeho originální design na jedno dělo. No. Což jsem ti ukazoval asi tak 40krát. Wow, oh my god. Oh. A sakra, ne, tam to blbý nápad.
Jedno FPS, ne. Dobře, já to vypnu, ne. klid, dobrý. Ne. Ale v pohodě. Ne, ale... No, co děláš? Ne, tohle je normální redstone clock, který si dal totálně divně. Prostě normální redstone clock, akorát tady to nesmí být zaplý neustále, tady to dáš sem jenom na chvilku. Ne, to se mi dá. No, tak finální, stoupni si sem. No, já jsem to. Tak, je to úžasný přístroj. Tak jo, nechci teďka mluvit, takže tohle. Zkusil vánout, co ten do YouTubera. Míša. Jo, to je můj oblíbený YouTuber, podle těch zubů. A tady vás vezmu. Tady pojďte sem na jeho hlavu. Dobře. Tak jo, a tady vás vezmu na cestu do jeho mozku, který je velice slupý. Takže mám pocit, že to... To je prosím jeho mozek, takže vidíte, že je to podle mě velice inteligentní youtuber. Který... Malá na zem, malá věc uprostřed hlavy. Mluví sám za sebe a já bych dal tomuto výtvoru za 10 bodů. A myslím, že i vzhled jsem velice vystihl. Tak, dal jsem tady drobnou úpravu. Obávám se, že tentokrát vyhrál. Jo, já vím, že vyhrál. No, řeknu to takhle. Oba jste to... No, Hanzovo se mi nelíbí. Ty to přestaň dělat. Ne, já chci. Hanzovo se mi to nelíbí. Já jsem mu byl šťourat v nose. Matěj zase tam neměl toho youtubera. Tam měl prosím nějaký skákací věci, který... No to byl ten youtuber, tam měl obličej, že jo? To dává smysl, ne? Honzo uměl tak jo. Pro tentokrát vyhrávají asi oba, jako. Nebudeš tady čít, nejdič to. Nebudeš. Tome. Tak co, Eli, povídej. No, co máme postavit? Já jdu někam daleko. Nebude to, jakože nic, to nebude ani tolik stavba, ale... Ale dělej! Bude to parkour, musíte to postavit pro toho druhýho. Pro toho druhýho. Tak jo. Fuck! A je jedno, co tam bude. Je hlavní, nejdřív to postavíte, to se bude hodnotit, jo? Jo. To se bude taky hodnotit, jak to bude vypadat. Marku, kde... tomu je nedáš. A pak nebude žádný pátý téma nebudou, to bude prostě přeskákání toho parkouru a to se bude hodnotit. Na parku? No tak to nebudeme dát, že stavět, ale že budeme dělat něco jiného, ale jo. Jsi hackerko.
seš brambora. Jo. Nejdřív jdeme na to Honzu. Jo, přesně podle plánu, tak já se portnu na Honzu. Tak jo, portni se na mě. A já vám tady představím můj super parkour, můj nezdolatelný parkour, můj nejlepší parkour. Tak, tak, ale pravidla jsou takové. Takže, pravidla jsou taková, musíš jít postupně. A až ne, když pravidla jsou... Čekej. Neotravuj. A až když to neskočíš, tak až se to rozhodneš zdát, tak můžeš jít tady po žebříku, takže to je udělatelné. První pravidlo je, že to mělo být datelný, jo? Nemusíš to přeskočit, to prostě není pravidlo. Ty vole. Tak já si nastavím survival a... Pravidlo je takový, že to musí být datelný, takže... No je to datelný, můžeš to dát, že to jdeš po žebříku, že jo? To není cíl to skočit, jo? To nějak nešlo, tak jdeme. No, jsem vám co nemůžu přeskočit, Tak jo, tady je velice dobrý. Právě se brýt. Tak jo, hezky Nixy, jak se máš? Tak jo, teď ho tohle musí skočit. Tak jo, tady můžeš jít zase tady. Pokračovat tady, když to tady neskočil. Takhle to nefunguje. Takhle parkour nefunguje. Tak jo, můžeš jít sem. A jo, já ti děkuju, teda, že to přiznáváš. Tak jo, tady kdybys náhodou spadnul, tak tady máš checkpoint. Kdyby to náhodou spadnul. Jo, kde je cíl? Cíl je tam prostě dál, no. Kurva, toto. Tak jo, no jste si neumřel, ale to nevadí, takže můžeš jít sem dál a můžeš to do parku dobat teda. Tady další přiznání, no uznávám, že nezále. jo jasně. To je fajn. Konečně nějaký úsek parkourovej, který za to stojí. 12 seconds later. No ty prostě 4 bloky neskočím takhle. To je... Dotelnej. Když vidíš, že držíš shift, tak je to neumírá. Tak jo, já ti tady to neslavím, abys teda mohl už to. No to se skočíš. Tak jo, tady si došel do cíle, já myslím, že můj parkour je totálně nejlepší a že... Nejlepší no, ten je, fakt stojí za to no. Doporučuju 10 z 10. Jo. Takže... Teď půjdeme ke mně, jsem zjavý, jak dáš ten. Okay. Jak se jmenuje Invisibility Potion, mě ho nechce najít, jo tady. Invisibility, jo wow, jasně. Wow. Shut the fuck. Tak, já jsem kamera. Spompuj ti to nastaví samo. Hezký. Ty vole. Okej, okay. Říkal jsem ti, že tě mám jenom 3 životy, že jo? Ne, to jsi neříkal. Honzo, prosím, tady. Já jsem to roz... Ty seš takovej retard. Amat. Takže jsi si našel další uličku. Ach jo, tak dost. Tak teda pojď, zkus to tentokrát nezničit. Zkusíme to znova pro... Tak já ti dám víc těch životů. Two thousand years later.
To půjde. Skáče se jenom po červený, jo, rád bych tě upozornil. Ne, mi to hoří. Tak. Kurva. Tyjo, easy. Tak, je tady víc cest, jak jsi sám zmínil, takže můžeš se pokusit o tu jinou. No ano. Takový skill, ty vado. Bože. Tak já ji odeberu. Speciálně pro tebe, aby se mohl dostat. Ty vole. Oh my god! Ještě je tady asi třetí. No, to už se budeš muset pokusit najít. Zjevně ne. One eternity later. No, to musíš zjistit, kam se máš dostat, že jo? To, jak to není parkour. Byl jsi na dobrý cestě až do před 5 vteřinama. Ne, není čbelky, tam není cíl. Ale možná, když se rozhlídneš od tamtu, tak ho uvidíš, jo? Ale jenom říkám. Nevidím. Cheater, cheater, nejsem cheater. Co děláš? Nic takovýho. Ne, zkus to znova. Tak tam dá, dá, dávaj parkour. Vole. Víš, kam se máš dostat, jenom ty cheatuješ, aby se tam dostal. Wow. Ale GG, no, tak jako, trošku si přečerpal těch 5 pokusů, co jsem ti dal. Takže jsi přečerpal 0 pokusů, který jsi ti dal. Já ani jednou jsem neumřel. Jo, ty jsi ani jednou neumřel, jo, u toho mýho parku. Neumřel, no. Jo, pust se teďka ten replay, prosím. Spad jsem, ale neumřel jsem. Ne, v té lávě. No, vlastně jo, tak jedno. Ale ne, nezmínil ses o tom, že budu mít životy předem, na rozdíl ode mě, takže je mi líto. Tak já si na čase, aby to Eliška zhodnotila. Já jsem vyhrál. Smoky je nejlepší a tohle je konec dnešní epizody. Loučíme se s vámi. Čau. But tschüss! Ne, teďka bylo... Tak, takže tyto hodnocení by to chtělo. Takže zdar lidi, tentokrát se s váma už musíme rozloučit. Musíme to zazumovat. My se tady sami očíme. Já ti uteču. Protože to ti tato nepůsobí. Ha, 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 ha.